si tak vzpomněl. Schválně, víte, z čeho je tohle? No, promiňte. Taky tak. Co? Je těžké. Ale něco vám to připomíná, že? Tak mohl zaznít. Tak jak to můžeš zase zaspívat? Neslyšel jsi? Tak ještě. Univerzum. Návštěvníci? Ne, nejsou to návštěvníci, ale jste blízko. Jste blízko. Zítra vstanu a opařím se čajem. Výborně! Gratuluju, protože to je opravdu jenom pro fančmekry. Ne každý pozná. Tohle z toho už byste ale mohli znát. Arabella! Mě to zkrátka baví. Já jsem, když jsem byl malý, tak jsme samozřejmě žrali tady ty seriály a tyhle ty filmy. Já jsem to zbožňoval. Jeden z mých nejoblíbenějších seriálů. To vám určitě, to vám hnedka. No zkrátka bylo toho moc, to jenom jsem chtěl říct, že pište, jestli náhodou ještě nemáte napsáno, tak si vzpomínejte, to jsem vás chtěl inspirovat, abyste si zavzpomínali na své dětství, vzpomínejte a pište, potom máme o čem zpívat. Jako další píseň zazní píseň, která vlastně byla taková, dá se říct, ani ne vlajková loď, protože to zazní až později, Alba Identity. Tahle ta píseň byla spíš singlem Alba Identity a naspíval jsem to společně se slovenským zpěvákem Petrem Smolíkem, který tu dnes bohužel není. A jelikož je to duet, tak ho budu zpívat sám. A nicméně dá se to. Je to duet československý. Tu písničku jsem celou napsal sám, protože já sám jsem ten pozůstatek Československé republiky. Já jsem právě ten mix Čecha a Slovenky. A stalo se to tak jednou na takovém moravsko-slovenském pomezí. Šli dva zamilovaní lidé. Jeden byl známý, druhý méně. Toulali se kopřivami, slovo dalo slovo. A vznikl jsem já. To píseň se jmenuje Vietor. Že se ti zrychlí tep. Dýcháš a sotva víš jak. S armádou výčitek, co se rvou zase